Nemám něco k oznámení? Komentář uživatele Megalabil. Prosím, dejte odběr na můj kanál. Je pod tímto komentářem. Komentář uživatele Megalabil. Můj kanál. O. Oh. Vy víte, co to znamená. Takže Megalabil má kanál, jo? OK. Jsem, ty jo, videa jsou krátký, OK. Podíváme se na první video. Syriaka repozdrav. Jo, vlastně ten, on mi říká, je strašný fanoušek Syriaka, jo, tak se podíváme. Takže si nafejkoval jeho pozdrav. Takže si to zesilím. Kámo, i já bych ho řekl líp, ale... OK. Já ho moc nesleduju, ale samozřejmě znám jeho pozdrav, protože jsem ho dřív sledoval. Ne, OK. Kámo, kontaktuj mě na Bandlabu, založ si tam prostě účet a mohli bychom dělat prostě kooperace, mohli bychom dělat společný songy. Vysavoč. To je strife, kámo. To je strife, kámo. Uha. Já vám to klidně ukážu, to je strife jak prase tohle. Jem. Bleď. Strife. Takový. Jakože to vysavač, jo. Ale to je spíš vysavač bunkru. A 11. listopadu 2020. OK. Když si takhle, to je typická chyba amatérů, když si lidi nějak tak pojmenujou video podle data. OK. Jestli chceš hodně zhlédnutí a odběratelů, tak nekopíruj ostatní youtubery, dobře? No, to je skvůl vůbec, jak vypadá. Neodhalím se a asi spousta vás si myslí, že podle hlasu jsem si Syriakary. Kámo, nikdo by si nemyslel, že Megalabil je Syriakary. To by byl největší plot twist celého století. Byla prostě loupiš století, to kámo. Ne, nejsem Smirek, Syriakary. Nejsem Smirek. Bych doporučil dát odběr na Drospy, Syriakary, Syriakary, Matoslav Čecháků. Jo. Matoslav Čecháků. Mám takový pocit, že jsem o tomto kanálu již předtím slyšel. V jeho třetím posledním videu, kde máte takovýho snajperstu, takovýho týpka se snajpkou, tak to mám odkaz. Kámo, on asi nepochopil. Kámo, Megalby, jestli se na to dívá. Asi si nepochopil, co bylo to video. To video byl teaser na film. Kámo, to byl... On jakože ten teaser byl ještě špatný, já ho nejspíš natočím znovu a zlepším úplně všecko, co půjde. Možná se na to pozvu nějaký další herce, ale prostě potřebuji ho natočit líp. To byl teaser na film, co vyjde za pár let, takže jo. Jo, jestli se ptáte, jak sakra já můžu dělat film, tak to byste se divili. Jeho odkaz na jeho druhý kanál, takže tam určitě dejte odběr. V informacích na tom jeho druhém kanále, který se jmenuje Tesser Gaming. To jméno je mi povědomé. V informacích tam máte i mě, jako Megalabila.
Ano. Mám ti tam všude, kámo. Asi někteří z vás už mě znají. No. Yep. No, taky podpořte, ještě jako už si dáka, jako máš jeden kanál. Sirka je Kary, toho taky podpořte. No, Fakt. To je všechno, tak se mějte. Kámo, kámo, schválně, sirka, počkej. To fakt existuje. Sirka, počkej, on to bude mít určitě. Ok, takže že možná tu v informacích přímo bude mít. Hraju Minecraft, ano, perfektně. Ok, jen v Syria Kary. Takže jo, Megalabel má kanál. Kámo, začni točit nějakou kvalitní tvorbu, ne tady tyhle ty věci. A možná budeš mít i jakože dobrý kanál. Doporučoval bych ti... Jak si můžete všimnout, týpek odvedle mě zase pravši, protože prej žrvu, takže budu mu kšeptat do mikrofonu. Takže Megalabel, jestli chceš nějaký dobrý content natáčet, tak... Natoč nějaký videa, kde nebudeš prostě jenom mluvit do černé obrazovky, ale videa typu nerf recenze a tak dále. Klidně bych se na to podíval. Jestli máš Strive, což typu, že jo, dokonce vím, že má Strive, protože to prostě vím, a tak můžeš natočit na něj recenzi a potom se podívat. Já bych na něho možná taky mohl natočit.